Tak, na svá mísa, chlapci. Chránite. Si tam, počkej, to pláca. Si pekný zápas, jo? Férovej zápas. Férovej zápas. Si tam dolo, vieš dolo. Čo mne to dal na prdeli? Time. Kto má time? Ja mám time. Počkej, ty potom prdeli. Otočí, raz točí, otočí. Diváci. A udelám. Fight! Už je venku. To vlastně... Ne, musí celý, má oboma nohama. Celý! Pojďme oboma nohama, pojď. Dobře. Vy se předtlačíte, než do sebe takhle škubí ten druhý vlek. Tam mi dám. Pojď! Pojď! No, no! Jo! 1-0 pro Davida. Připrav. Pojď. Bude s tomu není teplo. Rafáš! Rafáš, ukáž mu to! Pojď! Jo, zaber! Potrhávaj! Jej! Jej! Nepomáhat! Merom od toho! Merom od toho! Teďko v souboju! A je! Výborně, 1-1! Ne. A že jste hrát? Tak na něj! Připrav! Už nemůžeš ještě večer! Pojď! Do toho vzdělka pojď! Pojď! Jo! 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 Ale skoro měl! Pojď! Skoro měl! Jo! Jo, už je venku! 2-1, pojďte kluci! Tu mi skočilo na trh. Dobré? Dobré, dobré. Počkej, rozhodčí. Ženo, fajn. Dobré. Pozděj. Slušně, ale plivéme na sebe. Neplivéme. Pojď. Jo. Výborně. Honzík.